Tanečnice, která si tancuje tak vysoko, jak vyskočí, takové jiné.
Stříko.
mluvíte správně a za mě slyšíte tajinku, tak samozřejmě dostanete... Co? Prosití ocásek. A co s ním asi budem dělat? No, co s ním budeme dělat? No, když ho nasadíte, budete ho zalejívat, posolíte ho, oprcíte ho, tak vám do příštího masopustu vyroste velký nový prase. Běžte, kluci, a užijte si to. Já už to nějak zařídil. To by bylo, aby nebylo. Open your eyes, look up to the sky.